Vážení účastníci, vážení referující, vítám vás na dnešním workshopu s názvem Perspektiva v výzkumu františkánské kultury v Čechách, pořádané Masarykovým ústavem a archivem Akademie věd České republiky, konkrétně projektem Staré mýty, nová fakta Expro 2019. Než se dostaneme k představení průběhu samotného dne, vysvětlím tady organizační věci, tak předám nyní slovo vedoucí projektu paní docence Vlhové Werner, aby workshop za projekt uvedla, aby nás pozdravila. Tak prosím. Dobrý den, já vás všechny zdravím a děkuji, že jste se k nám takto připojili. Za normálních okolností bychom si asi potřásli rukama někde v sále, popíjeli bychom si kafíčko, takhle aspoň takhle pozdravím lidi, které vidím po dlouhé době, po kratší době i ty, které vidím poprvé. Mé jméno je Hana Blhová-Velda a já jsem vedoucí projektu, který pořádá tento workshop. Já jsem jenom chtěla trochu vyjasnit, nebo tedy uvést celý ten kontext dnešního workshopu. Náš projekt se zaměřuje na výzkum hudby a hudební kultury v 15. století, tedy v pozdním středověku. My jsme hned v prvním roce našich výzkumů v archive zjistili, že jsme tak trochu přehlídli dodnes monastické tradice. Narazili jsme na cisterciáckou tradici, která nás velice zaujala, a proto jsme velice přivítali, že je mezi námi i Markéta, která má velice silný zájem o františkánskou tradici, a vzhledem k tomu, že se chystá připravit svůj vlastní projekt, který by se zabýval vysloveně františkánskou kulturu v pozdějším období, tak jsme se domluvili na tom, že bychom uspořádali tento workshop, který by dal dohromady lidi, kteří vůbec se tímto tématem zabývají, abychom se takhle trochu lépe koordinovali v budoucnosti. Chtěla bych tedy poděkovat ještě jednou všem vám, kteří jste dnes s námi, že se vůbec této diskuse zúčastníte. Chtěla bych poděkovat také Markétě, že se ujala organizace. A zcela osobní poznámka je na adresu Petra Hlaváčka, který je, jak známo, v Čechách člověk, který se františkánskou historií zabývá celá léta. Petře, toto je taky trochu splacení dluhu, který jsem ti slíbila před mnoha lety. Mluvila jsem o tom, že máme zajímavé františkánské rukopisy. Chtěla jsem ti něco napsat, pak nám do toho přišel tento projekt, tak to je tak trochu náš příspěvek k tomu, co ty celá léta děláš. Takže děkuji a předávám slovo účastníkům. Já děkuji za slova paní docentky a nyní teda pár slov k organizaci celého dne. Jsem velmi ráda, že se na workshop přihlásili téměř 40 účastníků a referujících ze všech koutů Čech i Moravy a také ze Slovenska. A myslím, že pro naši diskuzi je velkým přínosem, že jsou zde přítomně jak muzikologové z různých univerzit a akademie věd, tak historici, knihovědci, aktivní hudebníci, studenti. A jelikož se jedná o workshop mezioborový, věřím, že každý z pohledu bude přínosem a napomůže vidět stěžení témata. Na tomto základě budeme moci určit výzkumné priority a nasměrovat naše vědecké snahy nosným směrem. Ještě jednou proto zdůrazňuji, že těžištěm dnešního workshopu má být právě diskuze všech zúčastněných. Krátké referáty pouze diskuzi uvedou a podpoří, takže účastníci jsou tady vlastně téměř rovni referující. Co se týče průběhu nadcházejícího dopoledne, to se bude dělit do dvou tematických bloků, a to na část historickou, ve které se zaměříme na komunikaci a sebeprezentaci řádu, a na část muzikologickou, jež se bude soustředit na charakteristiky a specifika hudby a liturgie ve františkánských konventech. Během referátů nechte prosím své mikrofony vypnuté. Po vyslechnutí každého příspěvku bude následovat diskuze a vy můžete pokládat své dotazy buď přímo. Tady vlastně dole máte tu lištičku, tam je reactions a v tom je raise hand, tak tu můžete buď zvednout ruku a říct svůj dotaz přímo, a nebo můžete ho napsat do chatu a pak já budu pravidelně ten chat kontrolovat a budu číst ty vaše dotazy. Nyní ještě jednou děkuji za váš zájem o františkánskou problematiku a vaši účast na tomto workshopu a předávám slovo Petru Hlaváčkovi z Filozofického ústavu Akademie věd České republiky,
mimo jiné vydavatel je řady sborníků Historia Franciskána. Prosím tedy, aby pojednal o historii a přínosu františkánského řádu v Čechách. Poté bude následovat krátká diskuze. Milí přátelé, dámy a pánové, doufám, že se slyšíme. Už jsem se odmutoval, tak říkajíc. Organizátoři mě vyzvali k úvodnímu referátu. Nečekejte nějaká prolegomena k dějinám řádu nebo těch větví řádu svatého Františka v českých zemích, ale spíš takovou úvodní esej. Takové nahození i pro ty další diskuse. Františkánství představuje opravdu výrazný fenomén našich evropských a západních dějin s přesahy do jiných kulturních a civilizačních okruhů. Hned první aktéři františkánského století se vyznačovali zvláštní sebereflexí. Představitelé řádu menších bratří totiž svou komunitu nepovažovali jen za jednu z mnoha dalších spiritualit v rámci římské církve, či za nový způsob následování Krista. Ono Ordo Fratrum Minorum byl zároveň jedinečný Ordo Seraficus et Apostolicus. Svatý František z Assisi byl onen predikátor veritatis jachymistických vizí. Takže minorité, čili františkáni, měli sehrát zásadní úlohu v dějinách spásy a v eschatologickém dění, totiž v přípravě parúzie, čili druhého Kristova příchodu na zem. I proto byl chudásek Francesco, jenž přijal stigmata, alegoricky oslavován jakožto alter Christus, nikoliv jako pouhý zakladatel jakési nové řehole. Dějiny františkánství jsou pak především dějinami františkánské interpretace jak Františkova charizmatu, tak onoho eschatologického úkolu. Interpretace, která uvnitř františkánství generovala jakési permanentní napětí, či chcete-li pluralitu. I proto se řád menších bratří v průběhu staletí profiloval jako pestrá františkánská řádová rodina, nikoliv jako jeden jednotný řád s vedlejší větví ženskou či tou laickou terciářskou. A tak zjednodušeně řečeno, kromě františkánů konventuálů, kteří se v českém kontextu sami označují jako minorité, tu máme i nonkonformní komunitu spirituálů a široké řečiště observantského hnutí, z něhož postupně v 16. století povstanou i samostatný a od minoritů oddělený františkánský a posléze i kapucínský řád. Ani tehdy se však snahy o správnou interpretaci františkánské otázky manifestované rozčleňováním i sjednocováním různých františkánských proudů nezastavily a trvají vlastně dodnes. Příběh českého františkánství nelze samozřejmě oddělit od dějin františkánské řádové rodiny a křesťanského západu, na jehož půdoryse se odehrávaly renesance a humanismus, reformace a osvícenství. První komunity řádu menších bratří vznikají v českých zemích hned v první vlně, oné františkánské smrště 13. století. Prakticky souběžně s evropským urbanizačním boomem a rozvojem univerzitní sítě. I proto se františkánští bratři stali jedním z hlavních aktérů takzvané vnitřní christianizace i nových církevně politických a intelektuálních výbojů, což platí i o českém prostředí. Samostatná česká či česko-polská minorická provincie vznikla nejspíše v roce 1239, a to vyčleněním z rozsáhlé provincie Saxonia. Jádro provincie, totiž Čechy a Morava, bylo zpustošeno po roce 1419 za takzvaných husitských válek a zbytky tamnějšího františkánství pak byly konfrontovány s teologickou a spirituální výzvou české reformace. Zásadní cezuru představuje působení svatého Jana Kapistrána a založení českého observantského vikariátu v roce 1452, z něhož se roku 1517 stala i autonomní provincie v rámci nově ustaveného řádu. Českých zemí se následně dotkl jak mohutný proud evropských reformací, tak i řádové hnutí kapucínské a reformácké. Dovolte mi, abych v rámci toho svého úvodního eseje zmínil některá témata, která považuji za relevantní pro další rozvoj českého bádání k dějinám fenoménu františkánství. Na prvním místě by to mohlo být zkoumání projevů takzvané rané observance a zároveň i františkánského intelektualismu v období před rokem 1400
ať už souvisely s konkrétními kláštery, s pražským vysokým učením nebo s předpokládaným generálním studiem. V tomto ohledu čekají ještě na analýzu mnohé rukopisy nejen v Národní knihovně či knihovně Národního muzea v Praze, ale i dalších knihovnách České republiky, ale též v některých zahraničních knihovnách a archívech. Kromě toho bude třeba soustavněji komparovat dějiny českého františkánství s vývojem v ostatních provinciích a vikariátech na křesťanském západě, jak to činí například badatelská pracoviště v Saských Drážďanech nebo bretaňském Rennes. Zde bude důležitým úkolem například sjednocení mezinárodní františkánské terminologie, dosud spíše chaotické, namátkou v užívání termínů conventus, monasterium, locus, fraternitas a tak dále. Pro všechny formy františkánství, a platí to též o ostatních mendikantských řádech, je typická mobilita jednotlivých bratří, stejně jako pravidelná interakce mezi jednotlivými provinciemi a řádovými centry. Ani české františkánství nelze tudíž zkoumat jako izolovaný fenomén. Taková pouze národní či regionální perspektiva by byla prostě invalidní. I náš dnešní workshop svou strukturou ukazuje, že se v českém prostředí posouváme od církevně politických a správních dějin františkánské řádové rodiny k františkánským dějinám kulturním a intelektuálním. Právě specifická františkánská hudební kultura středověku i raného novověku, v případě zvláštnosti liturgického a paraliturgického provozu, jsou tématem, k němuž lze nalézt řadu pozoruhodných pramenů. V posledních 30 letech bylo mnohé vykonáno v analýze a interpretaci uměleckých výtvorů spojených s různými větvemi řádu či řádů svatého Františka a fundátory jejich klášterů, a to zejména s důrazem na pozdní středověk. Ačkoliv byly k tématu publikovány důležité mezioborové studie a monografie, stále ještě není český kontext takzvaného františkánského umění a architektury reflektován jako celek, jenž navíc nelze nazírat bez celoevropského kontextu. Jiným závažným okruhem českého františkánského bádání by mohlo být zkoumání minorických františkánských a kapucínských misí raného novověku, spojených s českými strukturami řádů svatého Františka. Mám na mysli takzvanou vnitřní misii, totiž zapojení bratří do procesu takzvané rekatolizace v 17. a ovšem i 18. století. Vždyť, jak nás informují například zpovědní seznamy, takzvané konverze dosud nekatolických obyvatel se odehrávaly nikoli pouze ve farních chrámech, nýbrž i v klášterních kostelech, včetně těch františkánských v širokém slova smyslu. Stále více víme i o českém františkánském angažmá ve vnější misii, to jest v zámoří. Zde myslím například na knihy kolegy Vladimíra Liščáka o misích v Číně i jinde. Méně známé jsou ovšem podobné aktivity českých františkánů na periferiích západu či v jejich bezprostřední blízkosti, ať už v pozdním středověku nebo raném novověku a později, to jest v pravoslavných oblastech východní Evropy či na pravoslavně muslimském Balkáně a na Blízkém východě, čili především ve svaté zemi. Zde bude třeba oprášit nejen archiválie uložené v České republice, v dnešní České republice, ale též v řádovém archivu v Římě a v zemích zmíněného regionu. Přátelé, ačkoliv se zkoumání českého františkánství intenzivně soustředí zejména na období středověku a raného novověku, stranou pozornosti by neměly zůstat ani události 19. a 20. století. Jde například o takzvané lidové misie františkánů v průmyslových aglomeracích, jejichž cílem bylo udržení křesťanského povědomí mezi městským obyvatelstvem, především dělníky, v časech turbulentní industrializace, občanské a národní emancipace, demografických změn. Dalším okruhem bádání by pak mohlo být zkoumání úlohy františkánských intelektuálů, například Klemence Mynaříka, Jana Kapistrána Vyskočila a dalších, v katolické církvi první poloviny 20. století. I tady již bylo ledacos uděláno. Velkým dluhem ovšem i nadále zůstává chybějící systematické zmapování komunistické perzekuce františkánské řádové rodiny. Zároveň postrádáme zhodnocení reformního úsilí českých františkánských intelektuálů druhé poloviny 20. století, jako byli například Jan Evangelista Urban nebo Zdeněk Bonaventura
Bouše, a to v rámci evropského reformního katolicismu, nikoliv jako jednotliviny v rámci českých dějin, křesťanství nebo katolictví. Na závěr bych chtěl vyslovit radost nad tím, že zájem českých badatelů a badatelek o fenomén františkánství v posledních letech roste, přičemž ona problematika již dávno není jakožto nějaké hobby separována od českých a evropských náboženských, církevně politických, kulturních a intelektuálních dějin. S odkazem na záměry dnešního workshopu tak mohu jen přátelsky apelovat na to, aby čeští františkánologové a františkánoložky mohli nás tak s nadsázkou nazvat, mezi sebou ještě více komunikovali, obtížná témata zpracovávali týmově a vytvářeli i společné badatelské publikační projekty, třeba i bez ohledu na nějaké grantové výzvy a pobídky. Tolik z mojí strany jakožto první výstřel do diskuse a ring volný, přátelé. Tak já moc děkuju za příspěvek panu docentovi Hlaváčkovi a otvírám diskuzi. Jo, už se nám někdo hlásí. Hana Vlhová-Werner. Hanka. Já jsem se nehlásila, Petře, já jsem ti tak děkovala. To byl Ale když už teda si mi dal to slovo, mě velice zaujalo to, co jsi říkal o činnosti českých františkánů v zámoří. Je zajímavé právě františkánské rukopisy v Číně, ale i v Japonsku. Je téma, které teď naprosto běží a mě by tedy opravdu zajímalo, jestli víš o nějakých jako konkrétnějších podnicích českých františkánů, nebo ve kterém století tam šli, jestli máme možnost tam dokonce najít stopy nějaké české kultury, jak nacházejí teda jiní badatelé u jiných oblastí. Jestli můžu k tomu zmínit, už zaznělo to jméno Vladimíra Liščáka. Kolega Liščák z Orientálního ústavu Akademie věd je sinolog a vlastně soustavně v posledních 10-15 letech nejenom, že na základě českých archiválí zkoumá, řekněme, tu bohemikální stopu na Dálném východě, ale právě začíná se probírat, řekněme, těmi zbytky archiválí i na území těch dnešních států Dálného východu. Asi méně Čínské lidové republiky, tam toho po kulturní revoluci mnoho nezbylo, ale jezdí pravidelně zejména na Tchaj-wan, kde se podílí částečně na ediční činnosti a on vydal také několik publikací, které se věnují právě českým františkánům. On ty jednotlivce má zachycené samozřejmě od středověku, ale ta intenzita té přítomnosti a činnosti českých františkánů, potažmo teda minoritu, kapucínu, etc., je největší v 17. a 18. století, kdy se vlastně podílejí, řekněme, v součinnosti a zároveň drsné konkurenci třeba z jezuity na té misii formou takzvané akomodace, to jest hlásání evangelia bez, řekněme, té evropeizace a mají docela jako dobré velké úspěchy. Takže tady kolega Vladimír Liščák je tou, řekněme, důležitou, nejdůležitější osobou a spolupracuje i s dalšími kolegy, nejenom třeba ze Severní Ameriky, kde to téma také velmi rezonuje, a Evropy, ale právě i z Tajvanu, případně Hongkongu a jak si zmínila Hano, tak i Japonsko je teď to místo, kde se hovoří o tom, jak křesťanské misie probíhaly. Je to prostě jedno z badatelských témat a tam, řekněme, ta pramená základna je i o něco vlastně lepší než v té lidové Číně, lidové v úvozovkách. A možná bych na to i navázal právě tady, když jsme zmínili misie, tak velmi zajímavé se jeví to angažma i českých františkánů právě na těch periferiích západu nebo na těch okrajích. Hodně zajímavý bude ten Balkán a tam je potřeba si spolupracovat s kolegy z těch balkánských zemí v těch archívech přes všechny válečné konflikty. Leda, co zbylo, něco z toho je i editováno a stojí to za to. No a pak je to samozřejmě provincia Terre Sancte, ať už teda to byla provincia, vikariát a tak dále, kde řada františkánů ze střední Evropy, samozřejmě nejvíce Poláci, ale i Češi,
se vlastně podíleli, a teď mám na mysli to nejnovější období, 18., 19., 20. století na správě těch svatých míst potom v Osmanské říši, respektive v tom mandátním území Palestína. Já tady schválně trochu naznačuji i ty možnosti výzkumu nejenom pro středověk a raný novověk, ale právě i pro ty, řekněme, dějiny moderní a vůbec nejnovější, protože tady potom je celá řada osobností intelektuálních a třeba i mimochodem s hudbou spojených, jako byl Jan Nepomuk Štikar, někdejší farář u Panny Marie Sněžné na Novém městě pražském a předseda Cyrilské jednoty, která se vlastně věnovala církevní hudbě a podobně. Prostě i to 20. respektive 19. století bychom neměli úplně vytěsnit. Jo, Kateřina Bobková-Valentová nám do chatu dala odkaz, takže se na ně můžeme asi podívat, kdo by chtěl. Já jsem si chtěla zeptat, k těm konverzím, jestli františkáni nějak speciálně do toho, nebo i minority, zapojovali hudbu právě v raném novověku. No, to je velmi specifická otázka, na to se nedá asi úplně odpovědět. Nevím, opravdu nevím. Takhle, vlastní akt konverze a ta cesta, řekněme, ke konverzi, jsou asi dvě záležitosti. Františkáni, speciálně teda františkáni observanti, mají velkou tradici v tom českém prostředí, řekněme, v té interakci s tou jinakostí. Oni se soustředili takhle už na aristokraty z české utrakvistické církve. Tam slavili úspěchy ve druhé polovině 15. století. Jinak to bude asi úkol pro vás, muzikology, podívat se na tu situaci v 17. století a 18. Tam asi ta pramenná základna bude lepší, jakou roli hrála hudební kultura, nejenom v tom, jak vlastně, řekněme, inkulturovat to obnovené katolictví zase do těch širokých vrstev obyvatelstva, ale řada těch františkánských chrámů byla i výraznou konkurencí těch chrámů farních. A ta konkurence se mohla dít třeba i prostřednictvím právě určitých paraliturgických hudebních projevů. Takže jestli se františkáni snažili už v tom 17. století v době té takzvané rekatolizace soustředit na hudební kulturu jakožto instrument konverzí, to na tom nedokážu odpovědět, ale jak říkám, je to taky jeden z úkolů. Vlastně pro vás muzikology ve spolupráci s námi, historiky, teology, tady opravdu myslím si, že je pole neorané a bude potřeba zabrousit do různých knihoven, taky do okresních archívů a také možná i do jiných zemí samozřejmě, protože ty provincie, speciálně třeba ta česká minoritská provincie a dlouhou dobu i ta františkánská fungovaly nejenom pro české země. Já jsem třeba byl překvapen, když jsem zkoumal archiv františkánů, tedy v Polsku říkají Bernardínů, tady té větvy v Krakově, co je tam vlastně zajímavých pramenů i bohemikálního charakteru. Tady jenom připomínám, že zatímco v Československu v době, řekněme, toho sovětsko-ruského imperialismu byly totálně centralizovány archívy, tak ani v NDR, natož v Polsku, k tomu nedošlo, takže tam je pak třeba chodit skutečně do jednotlivých klášterů nebo farností a nebo jiných církevních institucí a probírat se tamnějšími archívy, často i dokonce neuspořádanými. A to je šance něco nového, neznámého najít. Já ještě teda prosím paní Ivanu Labancovou o dotaz, který teď položila, která se nám hlásí. Dobrý deň, moje meno je Ivana Labancová a ja pôsobím ako doktorantka v Bratislave. A v prvom rade chcem poďakovať za to, že sa môže širšie verejnosť zúčastniť takéhoto workshopu. Venujem sa františkánskym kázňam v období raného novoveku na tom teda území Slovenska, aj vlastne slovackálnych kázní. A moja otázka vlastne bude smerovať aj k tomuto, či je františkánske kazateľstvo v Čechách na Morave zmapované, či tomu niekto venuje, alebo je to teda ešte neprebádané územie. A či sa vôbec nachádza takýto pramenný materiál?
Tak vy se ptáte, kolegyně, na raný novověk, ale když bych to vzal od druhé poloviny, nebo od poloviny 15. století se speciálním zaměřením na ty františkány observanty, kde se orientuje asi nejvíc, tak po knihovnách a archívech jsou k dispozici, řekněme, latinská kázání, jakési finální verze určitých kázání, určitých významných osobností toho českého observantského vikariátu. Týká se to třeba těch otců zakladatelů Italů, Gabriel z Verony, samozřejmě svatý Jan Kapistrán, ale je to pořád, řekněme, nezmapovaná záležitost. Když si vezmete do ruky třeba inventáře jednotlivých klášterů, zejména v Čechách a na Moravě, můžeme vzít do ruky samozřejmě i věci slezské, třeba z archivů ve Vratislavi, tak obsahují odkazy i na kázání v němčině, případně češtině. Bude potřeba tyhle ty věci nějak, řekněme, dohledat, ale řekněme, ta františkánská homiletika 15. 16. století není pořád ještě dobře zmapovaná, natož analyzovaná. A určitě bude dobře spolupracovat tady s polskými a právě i slovenskými kolegy a kolegyněmi, speciálně právě s tou hornouherskou oblastí existovaly významné kontakty, třeba i tou formou, že řada bratří z toho českého prostředí, když měla spory s představenými a týkalo se to právě často různých nonkonformních kazatelů, tak po dohodě s představenými anebo i bez dohody odcházela právě do horních Uher. Takže zase jenom ten workshop vlastně to takhle napovídá, to je další téma, kde bychom měli spolupracovat i přes hranice. A je možné, že kolegové třeba z Olomouce a z Brna tady v tom můžou hodně pomoci. A třeba už mají kolega Albil, že jo, taky tady je něco dalšího zmapováno. Tak jestli můžu takhle odpovědět. Kolega Albil nám ještě píše, že Daniel Soukup se zabýval postelou Damascena Marka III. Chléb nebeský. Ano, ano, to je, řekněme, ten nejranější novověk, abych tak řekl. To ano, ano. A ještě prosím tedy poslední dotaz Martina Albila, aby jsme pak stihli pauzičku na občerstvení. Aha, bude se podát občerstvení, super. No, tak to krtí sám, teď v téhle době. Já jsem k tomu jenom chtěl dodat jednu věc, že samozřejmě je obrovský problém s dochovaností tady těch kázání, protože samozřejmě františkáni kladli veliký důraz na pravidelné kázání, kázalo se dopoledne, kázalo se odpoledne a i v případě jednoho vlastně kláštera, to jsou za celou dobu jeho existence 10 000 pronesených kázání a samozřejmě dochováno je strašně malinkatý zlomek, jo, což možná trošku souvisí s tím františkánským přístupem k této aktivitě. Jo, že oni kladli trošku důraz na tu jednoduchost i tady v tomhle tom projevu. Já bych na to možná navázal tím, že vlastně fenomén archívu vtrhne do toho českého františkánského prostředí naplno v 17. století, kde je vlastně přikázáno na základě, řekněme, toho řádového centra pořádat archívy klášterní i provinční a udělat nějak pořádek třeba i v kronikách. Tady mimochodem my v tom českém prostředí máme určitou, nechci říct výhodu, ale nám se vlastně dochovala minimálně dvě díla, řekněme, toho kronikářského charakteru, kde můžeme slyšet ne o konkrétních kázáních, jak byla proslovena, ale o konkrétních kazatelích například a včetně těch epitet, která jim byla dávána podle toho, jak právě kázali. A Jana, kolegyně, která taky tady je k dispozici, já ji teď tam nevidím, pod akronymem Perchta, tak připravuje edici, a teď Jano, když tak mě oprav, té kroniky Chronika Fratrum Minorum de Observantia, Provincie Bohemie, anebo té Blaufovi. Ty si, Petře, dobře řek ten název a autorem je Eberhard Ablau de Reno. Aha, takže to je ta edice, která vzniká. A to byl mimochodem taky kazatel, ale to jsme teda na přelomu 15. a 16. století tedy. Takže ta edice bude, Jano. Marek Brčák píše nezapomínat na Miloše Sládka, který některá kázání františkánů již editoval.
Tak, poslední dotaz, tedy Martin Ole, prosím. A? Jestli se nám ozve. Martine, slyšíme se? Ne, asi radši... Něco je v chatu teda, ale... Ale, ne, nevadí. Stejně už přetahujeme 5 minut, takže teď bych prosím vyhlásila 10 minut pauzičku. A za 10 minut ve 15:45 nás tady uvítá pan doktor Vít Aschenbrenner ze Západočeské univerzity v Plzni, který studoval hudební vědu, ale i historii a germanistiku, takže bude moderovat referáty a následnou diskuzi pozvaných historiků. Takže zatím 10 minut pauzička a za 10 minut se sejdeme. Děkuji. Olomouci, paní doktorku Kateřinu Bobkovou-Valentovou z Historického ústavu Akademie věd České republiky a pana doktora Marka Trčáka z archivu Univerzity Karlovy. Poprosím vás v tomto pořadí o vaše referáty, čili tady i vítám a dávám prostor panu docentu Elblovi, který se zabývá samozřejmě čím jiným než františkánským řádem, zejména teda v raninověkém období, a ujměte se slova. Děkuju. Já vám velice děkuji, velice za pozvání. Já se františkány skutečně zabývám již delší dobu, ale přiznám se, že dlouhou dobu se už také chystám toto téma opustit. Začal jsem pracovat na jiném projektu a vždycky si říkám už teda konec, ale vždycky přijde nějaký zajímavý projekt, zajímavé pozvání jako to dnešní, a já jsem na to velice rád, protože zejména se těším právě na tu liturgickou a muzikologickou sekci, protože to je pro mě, přiznávám, velká neznámá. Já jsem se zabýval především obdobím raného novověku, poté co františkáni se zpamatovali z té velké krize, která je postihla v souvislosti s rozšířením reformace, alespoň tady v českých zemích. A tady v tom svém příspěvku bych chtěl spíše poukázat na několik takových oblastí nebo aspektů, které si myslím, že by mohly být užitečným východiskem pro další projekty, pro další zkoumání. Když se vlastně podíváte na historiografii k ranému novověku, zejména tu starší historiografii, tak velice dlouho se vlastně tradovalo to, že ta rozdělená Evropa se vyvíjela trošku odlišnými směry, že zatímco v tom severním protestantském prostředí se reformace štěpila na nové a nové církve, tak ten latinský římský svět zůstal vlastně jednotný. A ta starší literatura tady s tímhletím pracovala, že potridentský katolicismus, protireformace, rekatolizace a tak dále. A vlastně ten současný výzkum stále více ukazuje na to, že pod tou zdánlivě jednolitou slupkou římskokatolického světa ve skutečnosti existovala celá řada tradicí, často s diametrálně odlišnými záměry a agendou. A tohle je pro františkány velice důležitá věc, protože když se vlastně podíváte na jejich působení v kontextu právě, řekněme, toho potridentského katolicismu, tak můžete vidět, že oni se stali trošičku oběťmi toho relativního úspěchu římskokatolické církve. Protože když se podíváte na 13. století, když se potom podíváte na observanci v 15. století, tak velice silným motivem, který se v jejich působení objevuje, bylo jakýsi pocit nebo jakási sebeprezentace výjimečnosti. Jo, že přeci jenom je to něco jiného, než byly ty starší řády, observanti byli zase ještě něco jakoby jiného, než třeba ti upadli minorité a podobně. A v tom raně novověkém období tohle to už tak jakoby úplně neplatí, protože se zde objeví nové řády, které tuhletu roli začnou přejímat. I když vlastně dojde na ty emoce, že jo, lidé je buď milují nebo nenávidí, tak to už jsou teďka zpravidla ti jezuité, že jo, popřípadně kapucíni, a
na ty františkány si už tak až moc nikdo nespomene, aspoň teda na první pohled. Tady tohleto je velice důležité, protože ta pestrost různých tradic, různých institucí uvnitř katolické církve dávala tomu raně novověkému náboženskému světu obrovskou dynamiku. A my vlastně můžeme vidět, že ty řády vlastně nepůsobily samozřejmě izolovaně, ale právě tady v tomto kontextu a v případě františkánů je strašně zajímavé to, jakým způsobem oni si hledali spojence. Jo, takové to vytváření těch ad hoc nebo i někdy trvanlivých koalicí uvnitř toho římskokatolického světa je velice důležitým fenoménem. Když se podíváme na královská města, tak tam můžeme vidět takové ty vzorce toho, jak oni si se snažili vytvořit partnerství s městskými radami, jak na té úřední rovině, tak na té rovině osobní. Že? Spousta těch radních pak byla pohřbena u nich v kostele a podobně. A vlastně tady vznikají velice silní hráči na poli vlastně utváření té raněnověké katolické zbožnosti a kultury. Skoro občas, když jsem se tím zabýval, tak mi to připadalo jako analogie tehdejší mezinárodní politiky, kdy se ty státy snažily udržet takovou tu balance of power a kdykoliv jako některá z těch institucí začala stoupat, tak ty ostatní instituce se spojily dohromady, aby ten její vliv vyvážily. K tomu přistupuje jedna další důležitá věc a sice, že v případě františkánů oni vlastně vstupovali tady na tenhle ten v uvozovkách jakoby náboženský trh, ve kterém už vlastně neměli tu privilegovanou pozici a vlastně díky tomu oni se museli neustále snažit sebe nějak prezentovat a když to řeknu trošku vulgárně, jakoby sebe prodávat. A tohle byla vlastně naprosto zásadní část toho františkánského působení, protože vzhledem k tomu, že oni skutečně neměli téměř žádné majetky, tak byli odkázáni na to, co jim lidé dají v almužnách. Takže oni museli neustále ten svůj obraz tímto způsobem prezentovat a nějakým způsobem na něm pracovat. A v případě františkánů takovým zásadním prostředkem, který oni v té komunikaci používali, tak byla právě ta jejich řádová chudoba. Jo, to ať se podíváte na jakoukoliv oblast jejich činnosti, tak ten motiv právě té chudoby, prostoty tam vždycky začne velice, velice silně se objevovat. Protože pro ně to byla samozřejmě podstata jejich vlastní spirituality a na druhou stranu oni si velice dobře uvědomovali, že tohle je základní součást vlastně té jejich komunikace se širším okolí. Oni se celkem bez nějakých vytáček odvolávali na Bonaventuru z Bagno Regia, který to přímo takhle otevřeně napsal, že jako je fajn jako být chudý, ale že oni nemůžou být pouze chudí, oni musí chudě i vypadat. A vlastně tady františkáni v tom byli po celou dobu velice úspěšní. Už jenom když se podíváte na jejich hábit, který byl vlastně součástí tady téhleté komunikace, tak jim se vlastně podařilo vytvořit jeden z nejikoničtějších typů oblečení. Jo, ještě dneska, když chcete natočit film a dát tam nějakého jakoby náboženského fanatika, tak ho oblečete do nějakého hnědého županu a dáte mu pro vás kolem pasu, že jo, jako z filmy podle Dana Browna a podobně. Ale co je tady velice důležité, je to, že nejedná se o statické věci, ale že vlastně důležitým aspektem toho františkánského působení je něco, co bychom mohli nazvat performance chudoby. A ono to už je vlastně přímo zakořeněno v charakteru toho řádu, protože když se podíváte na ty staré františkánské legendy, ať už je to ta major nebo minor nebo ty další, tak vlastně ono se to čte jako, je to skoro jako sled živých obrazů, které ten František dělá. Jo? Že vlastně tohle bylo pro ně velice důležité a vlastně směřuje to k tomu, k té podstatě jejich činnosti, která se zpravidla označuje jako takové to kazatelství příkladem. Jo? Že hodně se mluví samozřejmě o tom, že mendikanti byli kazatelé a oni skutečně pravidelně kázali, ale vlastně ten původní ideál byl převážně zaměřen tady na to jakoby kazatelství těmi performancemi. Jo, to je velice patrné v případě Františka, kdy třeba my můžeme
se dočíst o jeho kázáních nebo o tom, co jako nějakým způsobem on lidem sděloval. Ale jako všimněte si, v těch legendách my velice málo víme o tom, co říkal, ale velice hodně toho víme o tom, jak on to říkal. Jo, a tady tohle, toho se ti františkáni drželi. Takže tohle je, myslím, velice důležitý aspekt a konečně, pokud budeme zkoumat vlastně tady tuhletu františkánskou sebeprezentaci, tak by bylo, si myslím, chybou jí zkoumat zase jenom jakoby odděleně, protože tam je ještě několik jakoby dalších reakcí na to. Jednak samozřejmě velice důležitá je recepce, to znamená tak, jak to ti lidé nakonec přijímali a chápali. Ale, protože ta recepce je samozřejmě jakoby samozřejmá, pochopitelná, co je tam velice důležité, je i participace. Jo, protože oni nejenže prezentovali ten františkánský nebo řekněme evangelijní ideál, a oni těm lidem umožňovali se na tom i podílet. Jo? Že vlastně není jenom performance to, že chodíte žebrat, ale i to, že dáváte tu almužnu. Tohle byl důležitý prostředek komunikace. Nehledě na ty třetí řády a další, jakoby, další instituce. A uzavřel bych to tím, že co je vlastně, co mě na tom velice zaujalo a co si myslím, že je důležité do budoucna, je právě jednak interdisciplinarita a jednak jakoby vystoupit možná trošku z takových těch jakoby zavedených škatulek, žánrů a možná jakoby i disciplín. Jo, že třeba samozřejmě františkánská architektura je zajímavá, ale myslím si, že by bylo třeba zajímavé to posunout jakoby k františkánskému prostoru, jo? Tak jak teďka samozřejmě spatial studies jsou velice důležité. Stejně tak v případě umění spíše jakoby posunout to k té vizuální kultuře, která je samozřejmě mnohem širší. Kazatelství je samozřejmě také velice důležité, ale bylo by zajímavé se podívat třeba i na různé lingvistické aspekty, františkánské diskurzy a podobně. No a stejně tak možná i s hudbou, jakoby dostat se vůbec obecně k takovým těm jako soundscapes, jo, to, jak vlastně ti františkáni zněli v uvozovkách. Tak a tím jsem, myslím, vyčerpal svůj čas a já vám děkuji. To byl takový stručný letmý přehled, co jsem měl na srdci. Děkuji moc. Každopádně vlastně těma posledníma větama jste víceméně přesně trefil, co asi tak mě se honilo v hlavě. Já jsem si říkal ano, co by teda oborově postižený muzikolog. To je přesně ono. Už asi začínám tak trošku vidět do toho, co vlastně ta hudba, zejména teda ta figurální, vlastně jak s ní oni zacházeli, jak se k ní znali a zároveň jak málo se k ní znali a jak moc ji používali. Takže to je asi zřejmě skutečně ono, vystoupit teda z těch svých domovů a zkusit se vrhat vlastně do té každodennosti, do toho provozu, do těch prostředků stylových, jazykových, který teda oni používali, aby to PR prostě nastartovali tak, jak bylo třeba. To asi je opravdu velmi důležitý podnět. Děkuji za něj. Vyzývám samozřejmě veškeré auditorium k jakýmkoliv dotazům. Prosím, když tak hlaste se a můžeme na to jít. Já nevím, jestli vidím dobře nebo nevidím, ale vidím, že nikdo žádné ruce nezvedá. Což je já zkouším zvedat prst. A báječný. Já bych měl na Martina dotaz. Spíš je to, co mě v té chvíli napadlo, když si mluvil o té performativnosti i u františkánů, tak pro ně vlastně, a nejenom pro ně, ale je typická právě v tom 17. 18. století ještě víc taková jako open air performativnost. Typicky pro františkány pobožnost křížové cesty. Ta je spojená přímo s nimi, ať už skrze papežská privilegia a potom i skrze, řekněme, to jejich přímé napojení na svatou zemi. Takže řekněme, ta pašivá spiritualita provozovaná mimo chrám, jo, řekněme, v krajině, jo, tak to je něco, čemu bychom se taky možná mohli víc věnovat, včetně toho typicky františkánské, jsou ty porciankulové slavnosti, které také mají tu tendenci vlastně poodstoupit do plenéru. A možná i dotaz je na všechny, co vlastně víme o fenoménu františkání a divadlo.
třeba v tom 17. 18. století. Já vím, že třeba pro 19. 20. století je to jedna ze záležitostí, jeden z instrumentů, jak vlastně se věnovat třeba právě pastoraci v té industriální společnosti, ale probíhalo něco takového i v tom raném novověku, zejména teda, dejme tomu třeba v tom 18. století, a to může mířit právě i na ty dva typy spiritualit, jako je ta pobožnost křížové cesty, respektive na to, na ty porciunkulové slavnosti srpnové, které se konaly v době žnové, a ač vlastně ty kláštery byly vždy ve městech nebo extramuros těch významných měst, tak na sebe, do sebe absorbovali právě to venkovské obyvatelstvo z toho širšího kontextu. Takže k té performativnosti ty dva příklady a potom, jak to bylo teda s františkánským divadlem, jestli někdo z nás ví, ať už Martin nebo kolegové, co třeba dělají to 17. 18. století. Já se přiznám, pokud můžu začít, na divadlo jsem až tolik nenarazil, respektive ne v tom klasickém slova smyslu. Já myslím, že možná jim trošičku byla jakoby cizí, nebo aspoň teda to divadlo tak, jak ho zpravidla chápeme. To znamená, že je nějaká hranice mezi jevištěm a hledištěm. Jo, že prostě oni, ti františkáni, možná k tomu divadlu měli relativně blízko, ale že spíš to bylo takové to divadlo v tom karnevalovém slova smyslu, kde se stírají ty hranice mezi tím, kdo je hráč, kdo je herec a kdo je divák. Ale v případě ještě těch křížových cest, tak si myslím, že určitě, že tam je to velice významným fenoménem, kde se potom projevuje ještě jedna věc, že zatímco, když to tak jakoby zjednoduším, v tom 17. století těm františkánům ujel vlak trošičku a předběhli je ti kapucíni a jezuiti a tak dále, a oni si vždycky na to stěžovali, jako oni vždycky jsou jakoby v tom závěsu, tak v tom 18. století se jim to možná právě tady tímhletím důrazem na jakoby ty jednodušší prvky zbožnosti dařilo jakoby dostihnout, jo? Že třeba i, já nevím, Ronny Počas já mluví o františkánském století, jo? Že právě to je, jsou to ty křížové cesty, jsou to ty jednodušší jakoby formy zbožnosti, na které potom navazuje i muratory a další, takže si myslím, že tam určitě je veliký prostor. Děkuju, Martina, díky. Děkuju taky. Já jsem trošku tušil, že ta ruka se zvedne, když se ozvalo slovo divadlo. Vítám Katku Bobku Valentovou a prosím. No, já toho asi neřeknu o moc víc než Martin, poněvadž opravdu u těch františkánů se nesetkáváme s tím divadlem v té podobě třeba jako u jezuitů, i když teda, pokud máme doloženy františkánské, teda z té velké františkánské rodiny, některé školy, tak tam doklady o zapojení divadla do školního procesu, to znamená v tom, co pak známe, jako to existují. A jak, tam je ta otázka, jak moc chápeme dobově divadlo a co všechno divadlem myslí. Jo, tam je otázka i vlastně některých těch akcí ohledně těch křížových cest, nakolik prostě jsou to ty součásti velkopátečních procesí, ať už to jsou pegmata, nebo to jsou pak jednotlivá jeviště, kolem kterých vlastně to procesí prochází. A ono je problematické, že tohle to nejsme schopni dobře a opravdu jako dobře zmapovat a dobře pochopit ani u těch jezuitských her. My o tom víme spoustu věcí, ale přesto přesně nevíme, jak to vypadá, i když k tomu máme dochovaný tisky. Jo. Ale já myslím, že tam s tím divadlem v širokém slova smyslu počítat musíme. A Martin má samozřejmě pravdu v tom, že to je to divadlo s tím neodděleným jevištěm a hledištěm, poněvadž o tom můžeme, dejme tomu, v tého řádovém prostředí hovořit akorát u těch školských divadel, jo, kde to je opravdu oddělené. A nepočítá se s tím přestupem mezi jevištěm a hledištěm. Jo, tak asi všechno. Děkuju, jinak Kateřina. Jako opravdu těch dokladů moc, já jako jsem se s těmi doklady opravdu moc nesetkala, ani v těch, nakolik třeba jsme v tom projektu se dívali do některých těch kronik, tak tam je to něco, co bychom mohli z toho derivovat nějaké jako lepší informace o tom, jak ta divadelní produkce vypadala, zatím vůbec nic. Jasně. Díky. Děkuju taky, koukám na orloj, máme ještě krásných 60 sekund dotazů. Já myslím, že se hlásí Marek Brčák, tak by ho poprosil. Dobře.
Já si k tomu jenom můžu říct k té divadelnosti u kapucínů, tak ty jako opravdu velmi využívali a právě v tom době velikonoční a s tou velkopáteční tématikou, protože to jsou ty slavná jejich flagelantská procesí, ať už tady v Praze, v Brně, v Olomouci, v Zákupech, je to doloženo napříč těma městama, přitom slavná jsou hlavně ta Hradčanská. Jestli o tom víme, jak to vypadalo, nebo nevíme, máme dochované tisky, kde jsou vlastně jednotlivý výjevy, které se hrály na těch pegmatech. Máme zápisy ze šlechtických deníků, kolik lidí to sledovalo. Máme popisy těch procesí, že měli ty pochodně, že měli ty kutny a všechny tyhle ty věci, takže se to do určitý míry dá sledovat, ale je to zase omezený, máme ty tisky, no jenom, ale je to, ty tisky jsou dochovány i pro Brno, Vladimír Maňa se tím zabýval a tak, tak jsem jenom chtěl říct, že to divadlo vlastně je velký prvek spojený se ZP prezentací těch kapucínů a i vlastně třeba bylo součástí těch kázání, jo, protože máme zase zprávy o tom, jak ty kapucíni berou ty lebky a Arma Christi na ty kazatelny, a vlastně a i se tam bičujou na těch kazatelnách a tak, takže vlastně ten divadelní prvek u těch kapucínů byl velice silný a bylo to součástí jejich sebeprezentace. Děkuji pěkně. Vlastně to má krásně přirozený průběh, protože mě Katka poprosila, jestli by mohla být až jako poslední. Takže zároveň u našeho krásného online ambonu vítám kolegu Marka Brčáka a jak už o sobě teďka prozradil, bude určitě hovořit o kapucínech. Dávám vám slovo. Dobrý den, kolegové. Já mám trošku technické problémy, tak nevím, jsem vidět a slyšet. Super. Jo, super, děkuji moc. Koncept sebeprezentace rozpracovaný původně kanadským sociologem Irvingem Goffmanem, jeho slavné knize z roku 1959, jejíž titul v českém překladu zní Všichni hrajeme divadlo, se v historickém bádání prosadil zejména při studiu společenských elit, panovník a šlechta. To platí i pro české prostředí. Domnívám se v návaznosti na teze Veroniky Čapské, že lze tento koncept s úspěchem aplikovat i na řeholní řády, jejíž rozvoj a hmotné zabezpečení se odvíjelo od schopnosti získávat řeholní dorost a světské podporovatele, které řád dokázal přesvědčit právě díky svému propagovanému řeholnímu ideálu, respektive svou sebeprezentací v rámci každodenního sběru almužen a pastoračního působení. Při něm kladli velký důraz zejména na kaplanskou službu u lidí na okraji společnosti, proto kapucíni působili v městských špitálech, v žalářích či u vojenských posádek. Navazování a udržování sociálních kontaktů bylo úzce spjato s formováním a péčí o pozitivní obraz řádu, čemuž jako vhodný nástroj sloužila nejen kapucínům, ale i ostatním řeholním řádům, kazatelská činnost, náboženská bratrstva, terciářské komunity, správa poutních míst. Fakt, že při žebrání o potraviny a další komodity docházelo k zřejmé sebeprezentaci řádu, je nespochybnitelný. Kapucíni dle provinčních nařízení konali sbírku vždy ve dvou. Irving Goffman v této souvislosti hovoří o práci v týmech, která je výhodná nejen kvůli spolupráci naplněných zadaných úkolí, což umožňuje lépe dosáhnout zadaných cílů, ale mimo jiné i tím, že zamazuje poškození obrazu společenství nevhodným chováním jednotlivce, jelikož mu jiný člen týmu má zabránit. Dále sběrači almužen, takzvaní cirkátoři, byli pečlivě vybíráni. Například nebylo vhodné, aby k této činnosti byli zvoleni příliš tlustí bratři. Opravdu tato formulace se objevuje v těch provinčních nařízeních. Při žebrání bylo samozřejmě velmi důležité i vzhled a oblečení řeholníků. Kapucíni měli nakázáno dbát o své vousy, plnovous, tedy byl tehdy signifikantním řádovým znakem. Vousy se směly holit pouze nad horním tém a stav své tonzury, která měla být obnovovaná každé dva měsíce. Hábit měl být záplatovaný, ale zároveň neměl být příliš rozedraný, aby nedocházelo k pohoršení. Zase ty provinční nařízení to opravdu říkají, že mají
chodit v záplatovaném oděvu, žebrat a tak, ale zároveň to nemá být rozedraný, aby to nebyla ostuda. Řeholníci nesměli nosit střevíce, povoleny byly pouze sandále, čepice, rukavice, šátky kolem krku a punčochy. Kříže a růzence, jež byly součástí jejich hábitu, měly být jen dřevěné. Pro řádový oděv, typická kapuce, která dala záminku i k pejorativním označením kapucínu ze strany jejich odpůrců, například kuklíři, kuklíci, měla být pouze soukena. Při cestování, tedy i v rámci konání sbírek, měli kapucíni chodit pouze pěšky. Neměli používat žádných dopravních prostředků. Celkové vzezření řeholníka mělo tedy ukazovat chudobu a prostotu kapucínského řádu. Ermin Goffman v této souvislosti používá pojem osobní fasáda, pod níž zahrnuje jak vzhled, tak i způsob vystupování. Pomocí níž se jedinec, jež společenství, prezentuje před ostatními. Často zmiňovaným vzorem pro sběrače almužen byl život řádového světce Felice z Cantaliche. Kapucínskou spiritualitu, z níž vychází řádová sebeprezentace, velmi dobře symbolizuje i osobitá řádová architektura, kterou kapucíni dávají najevo své pohrdání povrchním životem v marnosti a rozkoši. Kapucínská architektura je velice strohá, vyznačuje se nezdobností. Stavby měly vyvolávat dojem, že byly postaveny v době svatého Františka z Assisi. Zpočátku budovali jednotlivé kláštery a kostely samotní kapucíni, pak na výstavbu alespoň dohlíželi jako řádoví architekti, takzvaní fabricatores, kteří dbali o zachování již užívaného stylu, přesně stanoveného v řádových konstitucích. Kapucínské chrámové stavby mají trojúhelníkové štít a jsou zásadně bez věží, mají jen malou zvoničku, takzvaný sanktusník. Hlavní oltář byl stavěn s okénkem, aby kapucíni, kteří se shromážďovali na bohoslužby v chóru za oltářem, viděli na celebrujícího kněze. Dalším signifikantním znakem sebeprezentace řádu vedle hábitu a plnovoucu a řádové architektury je flagelace, která byla součástí nejen jejich osobní kontemplativní modlitby, ale právě těch proslulých velikonočních procesí organizovaných řádem v českých a moravských městech. Místem řádové sebeprezentace byl v první řadě konventní kostel. A naopak samotný klášter měl obvykle ráz zákulisí, jakožto prostor soukromí a vykonávání biologických potřeb, stravování, spánek, hygiena. Ale i ten se mohl stát určitou scénou k sebeprezentaci řádu, například v době návštěvy patrona konventu. Tady Ervin Goffman správně upozorňuje, že ten prostor je jeviště a zákulisí je pohyblivý a že se může to měnit podle situace. Dalšími místy, která vedle řádových kostelů, pokud nefungovala přímo při nich, nabízela kapucínům skvělou příležitost k jejich sebeprezentaci, byla poutní místa. Terminologií Ervina Goffmana poutní svatyně byla jevištěm par excellence. V pravenech je opakovaně doloženo, že skrze návštěvu těchto míst kapucíni získávali své dobrodince. To byl i případ Kateřiny Benigny z Lobkovic, která se dle kroniky Hradčanského konventu na základě návštěvy Mikulovské Lorety, kterou měli ve správě právě kapucíni, rozhodla založit podobnou Loretu v Praze na Hradčanech. Citace z pramenu. Veliká zbožnost kardinála Dietrichsteina vůči blahoslavené paní Marii a zbudování svatyně v Mikulově přinesla velké a hojné plody u nejsvětější paní Benigny Kateřiny provdané popel z Lobkovic. Tato zbožná ctitelka nejsvětější bohorodičky Panny Marie při svých cestách do Mikulova viděla posvátný loretánský domek, z něhož byla unesená. V duchu jí hned napadlo postavit podobnou svatyni ke cti nejsvětější matky Marie v Praze. Po svém návratu v Praze se snažila svůj úmysl proměnit ve skutek. Konec citace. Dále řádoví spisovatelé, například Martin z Cochemu či Josef Vitášek z Bíliny, prezentovali řád i skrze barokní tisky, které pojednávaly o kapucínských poutních místech, například o Hradčanské Loretě či Sušickém konventním kostelu, kde se nacházel milostný obraz Panny Marie Bolestné. V rámci níž zdůrazňovali ale i zásluhy kapucínů na rozkvětu slávy těchto poutních míst. Systém samozřejmě fungoval ale i obráceně, kdy se kapucínský řád stával nástrojem sebeprezentace dobrodinců.
Kapucíni totiž umožňovali fundátorům, obzvláště těm šlechtického původu, i propojení dobových projevů zbožnosti s rodovými zájmy, což je dobře viditelné z trendu budovat při kapucínských konventech rodové hrobky. Na druhou stranu je potřeba zmínit i konflikty, to je meze sebeprezentace, tak jak je nazývá Erwin Goffman, ke kterým docházelo při působení kapucínů ve městech a které naopak ohrožovaly postavení řádu. Rozpory obecně zpochybňovaly dobré jméno a pověst řádu, což v konečném důsledku mohlo znamenat ztrátu přízně dobrodinců. Daleka nejčastějšími spory byly běžné sousedské půtky, například kvůli podkopání klášterní zdi či přívodu vody. Až po této skupině sousedských rozepří následují z hlediska četností žaloby diecézní kněží na to, že jim kapucíni odvádějí věřící z jejich farních kostelů, či je připravují o příjmy ze sbírek a štolových poplatků. Pominout nelze ani před řeholními řády, které se odvíjely od toho, jak moc si vzájemně konkurovali. Proto kapucíni měli špatné vztahy především s jezuity a ostatními mendikanty. Zejména františkány, které vycházely při svém uplatňování na trhu se spásou duše, terminologií Tomáše Malého, či trhu s milodary, terminologií Jaroslava Šotoly, z velmi podobné spirituality. Vůči ním se kapucíni opakovaně vymezovali a v rámci sporů, například o žebravé obvody, farní kazatelny, zdůrazňovali, že jedině oni jsou praví synové svatého Františka. Upadlí minorité se v jejich očích za skutečné dědice pokládat nemohli, upadli v uvozovkách, protože přijali řádu zmírňujících papežských výkladů ohledně dodržování františkánské řehole. Lze uzavřít, že kapucínská sebeprezentace byla ve sledovaném prostoru a období velice úspěšná a že ji ani časté konflikty neohrozily, jelikož řád získával stále nové podporovatele a tudíž disponoval stabilní sítí svých příznivců. Její zdařilost se nejlépe ukázat na tom, že řád českých zemí v raném novověku dokázal vybudovat celkem 36 klášterů a na vývoji členů českomoravské provincie, která svého maxima dosáhla v roce 1752, kdy v provincii působilo 816 kapucínů. Regrese přichází až v průběhu 18. století, a to v souvislosti s osvícenskými a církevními reformami. Já bych jenom chtěl říct, že opravdu ta sebeprezentace toho řádu vlastně prostupuje veškerou tou činností. A z těch provinčních nařízení, nebo který oni měli doplňovat, nebo z konstitucí a tak, tak oni to vlastně dokázali propojit s tou svojí spiritualitou. A opravdu na tu svoji dobrou pověst strašně dbali. A vlastně, ať už je to jakákoliv činnost, tak jde na to, jak se správně prodat, aby získali ty dobrodince. Děkuji za pozornost. Děkujeme za rád. Já jen takovou poznámečku k závěru. Zřejmě s rostoucí vzdáleností mezi konventy možná ta konkurence nebyla tak veliká, neboť nenávidění jezuité třeba z Klatov posílali do Sušice nějaké naturálie celkem pravidelně, tak tam se zřejmě necítili ohroženi přes ty desítky kilometrů, tak tam to bylo v pořádku. K tomu jenom dodám, že to je zase taky do určitý míry, nechci vyznít, aby to bylo černobílý. Oni s jezuitama měli spory třeba o to, kdo bude zpovídat právě v těch městských žalářích a tak, což třeba je případ toho Prahy nebo Brna a tak. Nebo třeba o ty farní kazatelny, třeba v Brně chtěli držet samozřejmě jak jezuiti, tak kapucíni farní kazatelnu svatého Jakuba a tak, ale ty jezuiti i přesto v době třeba těch největších sporů tak poskytovali i tady v Praze těm kapucínům hojné almužny a dokonce pražský konventy, hradčanské a novoměstské vedou o sebe spor, kdo bude vybírat almužnu u jezuitů, protože ta almužna byla veliká a tak. A na druhou stranu ještě dodám, že v řadě měst dokázali spolu spolupracovat, například v Kutní Hoře, kdy kapucíni jako jim tam pomáhali zajišťovat spovědní činnost a tak, a zase dostávali od jezuitů za to deputát, takže není to tak černobílý. Oni zkrátka v řadě věcí byli konkurenti, ať už třeba ty diplomatické poselství a postavení u dvora, kdy taky chtěli být všichni jezuiti, kapucíni, spovědníci těch Habsburků a hlavně Habsburkyň a tak. Takže to ano, měli jiný politický názory na tu rekatolizaci a tak, ale není to tak černobílý.
Jo, a asi záleží taky na tom prostředí, protože ten trh z Milodary třeba v Praze byl jiný, než potom třeba v té Sušici. Takže s tím souhlasím, co říká. Rozumím, tak to bylo spíš takové PR jezuitů zase, když vysílali ty slepice a tak podobně. Hlásí se Martin Elbl, poprosím o slovo. Děkuji. Já moc děkuji Markovi za to, že zmínil Ervina Goffmana a že ukázal, jak vlastně ti kapucíni tam velice hezky do toho zapadají. Já bych tomu chtěl dodat jeden takový ještě motiv, který souvisí s dílem skotského antropologa Viktora Turnera, který se zabýval liminalitou. A tím vlastně, jak takový ti dobrovolní outsideri ve společnosti, jak vytváří takovou tu komunitas. A vlastně ta společnost je potom vnímá hodně jako vlastně takové ty svaté muže, jo, nebo i nositelé třeba nějakých jakoby magických schopností. A to si myslím, že je něco, co v případě těch mendikantů velice silně fungovalo v okamžiku, kdy oni chodili prostě potom venkově a podobně. A ještě jeden takový druhý motiv k tomu, což Marek asi dosvědčí, že u kapucínu to bylo vlastně podobně. V případě těch menších bratří došlo k jedné velké transformaci, která pro ten řád byla naprosto zásadní. A sice, že původně svatý František si to asi takhle nepředstavoval, že původně to mělo být hnutí laiků, které se ale v průběhu středověku velice silně klerikalizovalo. Ale vlastně to, tady to chození po těch almužnách, že vlastně dávalo obrovský prostor a zvyšovalo status právě těch laických bratrů, kteří tvořili tak zpravidla, já nevím, čtvrtinu, třetinu u františkánů, u kapucínu to možná mohlo být o trošičku víc, ale vlastně najednou to byli oni, kteří vlastně jinak byli odstaveni z působení vlastně těch klášterů, nemohli se stát kvardiány, představiteli a tak dále. A najednou to byli oni, kdo vlastně jakoby oživovali ten původní františkánský ideál, o kterém jim četli v refektářích pravidelně a tak dále. Takže myslím si, že i uvnitř toho řádu to mohlo mít zajímavé důsledky a myslím, že zvlášť v případě těch kapucínů, že tam by to bylo asi strašně zajímavé. Ten motiv právě těch laických bratří. Děkuji. Martine, jestli k tomu můžu, tak je to tak. Právě kapucíni, právě ten motiv laických bratrů, už jenom v uvozovkách těch zakladatelé Ludvík, Rafael, Tenaglia s Forsenbrone, jeden je kněz, druhý je laický bratr, tak oni se právě vrací k tomu, že než přijde Trident potom v roce 1528, tak právě, že můžou zastávat ty kvadriánské úřady, laici a tak dále a strašně dbají na to, o tu rovnoprávnost mezi těma laickýma bratrama a těma kněžíma. A v literatuře je tím běžně odůvodňováno, proč třeba až 40%, což je permanentně 40% napříč 17. a 18. století, tvoří ty laičtí bratři. A právě ty laičtí bratři jsou, jak říkáš, to je jejich výsadní, nebo ne výsadní postavení, nebo zrovnoprávnování právě skrze ten sběr almužen a tak dále, jo. Takže to právě je tam velmi silný motiv. Takže s tím jakoby souhlasím. No ale i v těch konstitucích je furt jakoby psáno, že se nikdy nesmí zapomínat, že by ten laik by byl něco menšího než ten kněz a furt je to tam zdůrazňováno a že ten magister kuline, ten kuchař a tak je stejně důležitý a sklepník a tak dále pro ten a ten dveřník a tak dále pro ten chod té komunity. Takže to oni jakoby zdůrazňovali, ale postupem zase na to zapomínali. Jo, oni ten svůj původní ideál vlastně strašně opouštějí a strašně se vlastně zaprodávají té době. Jo, když oni původně třeba nechtěli tu liturgii tak bohatou, nebo nechtěli tu správu poutních míst, nebo nechtěli vůbec povídat osoby a tak, ale to všechno vlastně opouštějí, nebo nejlépe je to vidět na tom apoštolském syndikovi, jo, kdy oni vlastně se stávají zase těma františkánama a jsou si strašně jakoby podobní. Takže je to pravda a všechno to, co říkáš, jako potvrzují. Děkuji moc, jsme ve skvělém čase. Poprosím ještě, jestli máte někdo nějakou poznámku, dotaz a tak podobně, tak jsem s ním. Můj počítač ukazuje, že nikdo se nehlásí,
Jestli to je pravda. Markéto, vidíte někoho, že by zvedal ruku? Ne. Ne, výborně. Tak už na chatu nic není, takže stejně. Můžeme pokračovat. Okay, super, děkuju. Tak jo, tak tím pádem zvu k našemu ambonu paní doktorku Kateřinu Bobku Valentovou. Dobrý den, tak já vás všechny zdravím. Děkuji za pozvání. Předpokládám, že nikdo z vás nečeká, že budu mluvit o františkánské spiritualitě ani o františkánských řádech, ale že se spíš na základě zkušeností s dlouholetými týmovými projekty pokusím nějak o nějakou komparaci, jak si komparaci výzkumu, tak tedy nějakých těch poznatků o sebeprezentaci. Jenom vlastně vycházím ze zkušeností ze tří dlouhodobých projektů velkých, které potvrzují také význam toho, když, jak je úžasné, když se na projektu sejde 10 až 15 lidí. Je to hrozné organizačně, ale přinese to obrovské ty zajímavé výsledky. Byl to projekt, který se týká popisu řádových komunit, to znamená vytváření vlastně osobních biogramů. Jehož výsledek bych vám pak chtěla představit ještě odpoledne. Projekt řádové historiografie a naposledy projekt Telš a jezuité, který sice má v názvu hlavně jezuity a jedno regionální město, ale toho projektu bych se ráda zastavila, protože tam se velice ukázala velice zajímavá věc, to, že zkoumáme-li jeden řád nebo jednu řádovou rodinu, tak se sice můžeme dostat do velice minuciózním, velice zajímavým zjištěním, ale chybí nám jedna věc. Přestaneme si, nebo možná si velmi málo uvědomujeme, jak moc se jednotlivá působení jednotlivých řádů, jednotlivých spiritualit v tom dobovém prostředí prolínaly a jakým způsobem mezi sebou komunikovali řády, ale také jednotlivci a jakým způsobem se třeba rozprostraňovalo to, kdo z kterých měst, do kterých řádů chodil a jakým způsobem vlastně se vytvářelo nějaké společné milie. V případě té Telče je to není tak jako ve větších městech, že v jednom městě působí několik řádových komunit, ale jsou to vlastně čtyři řádové komunity, které působí ve větším regionu a o to je zajímavější. Tam z těch františkánských řeholí jsou brtničtí pauláni, po kterých se ale nedochalo vůbec nic, takže o nich nevíme vůbec nic, než to, že tam byli a dečiští františkáni. Takže to jenom k tomu vlastně a teď vlastně mluvili jsme tady o sebeprezentaci a o sebeidentifikačních prostředcích, které používali františkánské řády a kapucíni. Já bych navázala na to, o čem hovořili kolegové a jaké prostředky používali františkáni a kapucíni vlastně ke své sebeidentifikaci a trochu bych to porovnala s jezuity jenom, abyste měli představu. Naše zatím výzkumy o počtech řeholníků ukazují, že jezuitů bylo skoro dvakrát tolik než kapucínů a to kapucíni jsou početně největší františkánský řád raného novověku. Samozřejmě tam hraje svoji roli i to, že ostatní františkánské řády, především jejich ženské větve, jsou na tom s mapováním osazenstva jednotlivých konventů podstatně hůře než kapucíni nebo jezuité, poněvadž se nám nedostává pramenů jak kvůli jejich dochování, tak také vůbec kvůli evidenci osob a podrobností informací, kteří třeba o členkách ženských větví františkánských řádů máme. To je další věc. Jo, Marek píše, že františkánů bylo 1000, kapucínů byli až třetí, ale já si myslím, že tam v těch sumářích to nějak, aspoň Marku, tak jak jsme počítali, tak nám to vyšlo v těch sumářích pak nakonec. Nějak úplně těsně. V každém případě všechny františkánské řády snad dohromady dají víc než jezuité, ale jinak ne. Jo, Katko, já jsem tě špatně pochopil. Jo, když se vlastně sečte vlastně ta, kolik celkově stoupilo od toho roku 15. No. Kdy jsem přišli do toho 18. No. Tak jich možná i bylo víc. Jo? No. Že oni asi častěji umírali. Ne, no, to nevím, jo, jak to, ale že nějak jsme aspoň z těch, co jsme zatím dělali, ale je to jenom statistika. Když říká Katka, tak to je kapucíni skoro 4000.
No. Ale jezuitů je to asi 7,5? 8? Víc, už skoro 10. Deseti jsme. Takže... No. Je to veliký množství, takže jenom abyste měli představu, vlastně v jakých číslech a jak mezi těma komunitama se pohybujeme. Marek a vůbec teda i Martin mluvil hodně o mluvící funkci hábitu vlastně a jeho významu toho, jakým způsobem se identifikuje toho řeholníka, jak vlastně dělá pro to okolí ho čitelným, jak si jednak u příslušníka k té řeholi a jednak i vlastně vyjadřuje určité úlohy, určité aspekty té spirituality. Jak víte, tak jezuité si původně mysleli, že žádný řeholní oděv nepotřebují a že budou chodit jako svědčtí duchovní. Samozřejmě tomu nakonec tak nebylo a řeholní oděv si vytvořili, byť my asi dneska bychom těžko rozeznali talár nebo kleriku, v který chodí jezuita a světský duchovní. Tam ta distinktivní funkce pak přišla především s oblečením misionářů, poněvadž misijní činnost, respektive tedy vnitřní misie, fungovaly u jezuitů podobně signifikantně jako právě to sbírání almužen u františkánů. Takže jezuita v dlouhém plášti a v takovém tom měkkém klobouku, ve kterém se zobrazuje Albrecht Chanovský, to je tedy ten jezuita misionář. Čili i tam dochází k tomu významotvornému nebo prostě jaksi sebeidentifikačnímu používání hábitu jako u těch františkánských řádů. Byť se tomu původně bránilo. A dokonce dochází i k tomu, že nakonec se tím rozlišují i laičtí bratři od duchovních, kdy dochází ke zkracování hábitu tak podobně, jako to je třeba u ženských řádů, nebo třeba i u jiných, kdy ti laičtí bratři, kteří mají vykonávat nějaké pracovní činnosti, mají ten hábit prostě z praktických důvodů kratší. Další věc, Marek hovořil o vousu a úpravě tváře. U jezuitů sice neexistují nějaké pevné předpisy, jak má vypadat jezuita co do obličeje, ale jistě všichni znáte onu anekdotu, když se student gymnázia jezuitského ucházel o vstup do řádu a měl na tváři jizvu, takže mu bylo řečeno, běž ke kapucínům, tam si můžeš nechat narůst vous a nebude to vidět. To samozřejmě souvisí s tím, s momentem, který se objevuje i u jiných řádů a vůbec tedy v barokní společnosti, to, že lidé, kteří nějakým způsobem měli nějaké dobově řečeno znamení ve tváři, to znamená třeba stopy po nějakém úraze nebo po nějaké nemoci, tak mohly být v laické společnosti považovány za nějakým způsobem Bohem poznamenané a předpokládalo se, že právě tahle ta fyzická nedostatečnost nějaká by je mohla diskvalifikovat při jejich kazatelském nebo misionářském působení. To se objevuje i v těch jezuitských pramenech. V jezuitských pramenech se navíc objevuje stejná péče o hábit, ale nikoliv tedy, jak si tam nešlo o to, aby byl nějakým způsobem vyjadřoval chudobu, ale aby byl čistý a dobře udržovaný, včetně toho, aby jezuita byl dobře umyt a jak si působil i tímto způsobem. Typické je i to, když se hovoří třeba o těch kapucínech a františkánech, kteří se vydávají za tím sběrem almužmy, předpokládá se, že ti řeholníci vlastně budou prezentovat ten řád i tím, že vlastně během té cesty jsou nějakým způsobem závislí na milodarech a na těch, kteří je přijímají. Samozřejmě, jak říkal Martin, musíme si uvědomit, že ta místa, kam přicházeli, počítali s tím, přesně věděli, kdy ty františkáni nebo kapucíni do toho regionu přijdou a jaký druh almužny budou sbírat v dané chvíli. Takže jak si obě strany té komunikace na to byly připraveni. Není to tak, že by prostě u jezuitů se tohle neobjevuje, jezuité takhle ohlášení přicházejí jako misionáři, ale na rozdíl od františkánů a kapucínů přicházejí vybaveni dostatkem peněz, dobrým oblečením a mají naopak proti těm žebravým řádům
s tou společností procházet naprosto finančně nezávisle. A nemají obtěžovat tu společnost, nemají ty věřící obtěžovat tím, že by je nějakým způsobem měli zajišťovat. Čili ta sebeidentifikace, sebeprezentace v této situaci je vlastně úplně jiná. Je otázka, jakým způsobem na to ty věřící reagovali a jak moc tohleto rozlišovali. Proč tohleto říkám? Máme doklady ve sporech kajících misionářů před polovinou 18. století, kdy došlo k velkému sporu mezi těmi misionáři, zda mají misionáři přijímat pohostinství věřících. Jestli mají vlastně se nechat pozvat, hostit a tedy jak si žít z její milodarů, nebo ne. A došlo vlastně ke sporu mezi dvěma tedy jezuity, jestli to je pohoršující vzhledem k tomu, že takzvaně vyžírají věřící. A nebo naopak, že to ničí a tím ničí pověst tovarištva. A nebo jestli ničí pověst tovarištva tím, že to pozvání nepřijmou a budou se chovat tak k věřícím pohrdavě. Jo, tak to je jenom to, že vlastně ta snaha po uchování dobrého jména tovarištva nebo jakéhokoliv řádu může být dvě tváře a může být i v rámci té jednotlivé řádové spirituality interpretováno různým způsobem. Tak a kolega tedy mluvil ještě, mluvili jsme tady, nebo mluvila se u Františkánu sám o tom, že ta ctnost nebo ta základní věc, která je identifikační, sebeidentifikační, sebeprezentační, je chudoba. U jezuitů všichni víme, že to rozhodně tak není. Jezuitský slib chudoby se realizoval tím, že jezuita má uspokojovat své potřeby v té míře, jak je potřebuje a nikoliv nad základní potřebu, ale ta základní potřeba měla zajišťovat dobré zdraví toho jezuity tak, aby mohl maximálním způsobem se věnovat úkolu, který mu je svěřen. Jo, takže to je jiné. Samozřejmě určité mimořádné projevy chudoby, jako byla snaha nosit hodně odrané oblečení, snaha nekonzumovat maso v refektáři, jsou vnímány jako znaky osobní zbožnosti. Ale i tyto věci se zase střetávají naopak s tím, s tou představou o dobrém jménu tovarištva, kdy vlastně příliš třeba odraný oděv, příliš setřelý, je proti dobrému jménu tovarištva, poněvadž přeci tovarištvo přijímá od svých benefaktorů dostatek prostředků, aby jaksi mohlo své členy vybavit tak, aby nebudili pohoršení. Čili je to úplně jiné vnímání té třeba toho odění a třeba té chudoby navenek stavěné. Pro jezuity je velice typické to, že všechny ty chudoby, věcnosti chudoby, čistoty a všechno, že to má být vlastně především vytlačeno v uvozovkách do té osobní zbožnosti řeholníka a nemají tyto ctnosti dávat najevo jako to, čím se prezentují. To, čím se jezuité především prezentovali, je vzdělanost. Je to jedna z těch výkladních skříní, je vzdělání. Je vzdělání, které má ten jednotlivý každý jezuita, ale i vzdělání, které poskytuje. Ono je to trochu absurdní, protože se nám zdá, že jezuité si dávají jako výkladní skříň školy, především ty střední, které samozřejmě používají v rámci řekněme, ať už to řekneme rekatolizace nebo prosazení katolické spirituality a jejich vlastní spirituality. Otázka je, jestli můžeme hovořit o tom, že ta jezuitská spiritualita je tak dominantní a je tak odlišná od jiných, když si vezmeme, že většina intelektuálních elit prošla těma jezuitskýma školama a pak třeba pěstují úplně jinou spiritualitu, třeba i v rámci řeholních společenství. Trošičku ta prezentační role nebo sebeprezentační role toho nižšího školství nám trochu se hatí ten obraz ve chvíli, kdy si uvědomíme, že jezuité do tohoto úkolu povolávali své nejmladší členy, lidi, kteří ještě neměli vůbec žádnou zkušenost a tomu školskému působení, zejména v těch nižších školách, se nevěnovali ty nejlepší z nejlepších, tak jako to bylo u piaristů, ale čerství absolventi filozofické fakulty, tedy ti, kteří si vlastně poprvé zkoušeli nějakým způsobem působit na lidi a nějakým způsobem s ním pracovat. Takže to jenom k tomu,
druhá vlastně věc, kde se vlastně také objevuje ten akcent na to vzdělání, je vlastně misijní činnost. Misijní činnost vlastně funguje tak, že jezuité vycházejí z přesvědčení, že ti lidé, kteří jsou jaksi předmětem té misijní činnosti nebo subjektem té misijní činnosti, tak jaksi jsou zanedbaní katolíci jenom proto, že jsou nevzdělaní. To se opakuje pořád. Je to velmi překvapivé, že daleko méně se objevuje ten moment, že jsou pod vlivem nějakých špatných znalostí, ale že ty znalosti nemají. Takže to k těm jezuitům, to srovnání akcentu, akcentování těch věcí, tedy vznik hábitu pod tlakem toho, co hábit ve společnosti znamená a co nese, chudoba a vlastně vnímání toho hmotného zajištění jako na té cestě k té prezentaci a pak to vzdělání vlastní a poskytované jako ta cesta vlastně prezentace ve srovnání třeba s tím františkánským hradem. Děkuju. Děkuji moc za přednesený příspěvek, který rozhodně potvrdil to, co všichni vlastně tušíme, nejen pro současnost, ale i pro starší raněnověkou společnost, že vlastně tady pluralita nabídky i pluralita poptávky. Co oslovilo někoho u františkána, tak to asi nikdo nehledal u jezuity a obráceně. Takže skutečně každé zboží našlo svého kupce, jak se zpívá v jedné dost šílené písni punkové. Takže velmi, velmi děkuju a máme místo pro dotazy. Hlásí se Martin Abel, poprosím. Já moc děkuji za příspěvek, Kateřino. Jsem ráda, že jste zmínila i jezuitské nároky na osobní hygienu, protože to si myslím, že je možná další důležitá oblast sebeprezentace, protože ti řeholníci nebyli pouze vidět a slyšet, oni byli i cítit. A obávám se, že v tomto případě pro františkány to nevýznívá nejlépe, protože alespoň teda v těch osvícenských textech zpravidla se zdůrazňuje ten odor franciskánus jako vlastně součást tady jejich stopy, kterou zanechali v okolí teda. Děkuju. Máme ještě další poznámky, připomínky, dotazy. Ano, Markéta? Jo, já se prosím zeptám, jak jsme mluvili o té osobní zbožnosti, nakolik právě bylo možné, aby se ten jedinec vyjadřoval svým způsobem, kterým chce, a nakolik bylo to dáno těmi řádovými pravidly? Jak to bylo regulováno, ta osobnost toho jednotlivce a jeho záliby? Myslíte jako u těch jezuitů, nebo obecně jste myslela teďka na nás, na všechny? Tak asi na všechny, ale vy asi máte největší zkušenost s těmi jezuity. Takže... No, já s těmi jezuity zkušenost mám v tom smyslu, ano, to vlastně vzhledem k tomu, že ta zbožnost byla jako formovaná ignaciánskýma duchovníma cvičeníma od začátku, takže vlastně si myslím, že se jako odehrávala v té rovině té, někdo říká, imaginativní zbožnosti, ale je dost vzhledem k tomu, že už dneska v sledování jednotlivých těch kariér a jednotlivých těch osobností víme, že ty jezuité, všechny ty velký řády, teda jak měli hodně členů, tak to rozrůznění toho osobního prožívání bylo různé. Proto třeba bylo prostě veliký. To jsou třeba opravdu ty otázky toho, že máme doloženo, že třeba měli řeholníka, který je jezuitu, který se příliš omezoval v jídle. A došlo vlastně ke konfliktu mezi těma představenýma, kdy jeden se ho snažil donutit, aby toho zanechal a považoval to za píchu, a druhý to považoval za mimořádnou osobní zbožnost. Ono se to pak ukázalo vlastně ve chvíli, kdy ten mladý jezuita zemřel. A jak si to elogium lavíruje mezi tím, jestli vlastně to bylo správně nebo ne, a jestli k tomu vlastně nepřispěl tím, že o své tělo špatně pečoval. K tomu, že té smrti. On to je takové jako velice zvláštní. Takže asi nějaký prostor tam byl a asi ale velice záleželo na té interakci toho duchovního představeného, to znamená spirituála, a toho jednotlivce. Děkuji moc. Máme ještě nějaké další příspěvky? Tady se hlásí? Ano, hlásí se, myslím, pan doktor o sobě. Dobře.
Ne, pan profesor Bohadlo. Pan profesor Bohadlo, pardon. Jo, tam. Dobrý den, všichni zdravím a děkuji. Já jsem jenom v té dosavadní souvislosti průběhu těch velmi zajímavých, inspirativních příspěvků se chtěl spíš zeptat. Já mám zkušenost, že v tom minorickém řádu se vlastně nikde v těch údajích o zprávech konventů a vizitačních protokolech a tak dále vlastně nikde neobjevil záznam o divadelním představení a myslím, že to není ani v těch urbanských konstitucích. Tak jenom možná, že jsem nenarazil na správné údaje, ale já jsem nenašel ani jednu zprávu v té české provincii, ale ani vlastně si nevzpomínám v těch italských konventech, že by se tam vlastně provozovalo divadlo srovnatelné třeba s tím provozem jezuitským, piaristickým a tak benediktinským a tak dále. Tak prosím, jestli mi to potvrdíte nebo vyvrátíte. Jo, tak pan docent Elbl samozřejmě se hlásí, tak. Jestli může, já rozhodně bych to asi potvrdil. V těch františkánských pramenech je to velice podobné. Jediné, co by se tomu mohlo trošičku blížit, tak by byla třeba, by byly právě záležitosti týkající se Velikonoc a různých pašíových představení, kdy velice často si třeba kupovali pořizovali do božích hrobů vlastně kulisy, které pak mohly měnit, jo? Že vlastně tam bylo několik jakoby různých výjevů, které potom mohly takhle proměňovat, ale klasické divadlo bohužel také ne. No, děkuji. Děkuji také. Máme ještě někdo nějaký dotaz nebo připomínku? Prosím, tak jestli jo, tak teď jsem s ní. Já taky, jestli se můžu připojit, tak vlastně v té Ablaufově kronice se vůbec ten termín teatrum divadlo nevyskytuje. Díky moc. Tak ještě šance? Úplně poslední patrně, když koukám na hodinky. Jo, v četu máme poznámku od Marka Brčáka, že u kapucínů na řádových učilištích hrály divadelní hry, ale provinční ministři jim to zakazovali. Super, díky moc. Tak, jestli není další dotaz, připomínka a podobně, jakože asi už ne, když teď mě zkontrolujte a projíždím tady všechny ty mikrofonky a vypadá to, že už je to opravdu vše. Tak velmi děkuji všem přednášejícím, všem diskutujícím této sekce a přeji dobrou chuť k nesmírně rychlému obědu. Ne, ještě ne, oběd prosím, teď bude jenom teď bude svačinka a v 11 se prosím sejdeme a pak bude pauza na oběd hodinu. Takže v 11 se sejdeme k bloku muzikologů, který bude moderovat Hana Vlhová-Werner. Tak zatím děkuji a za 13 minut zase tady.